Dnešní výlet je z Turecka v Palm Beach Belek. Transferem je to z Antálie 45 minut. Je to 5hvězdičkový hotel, opravdu ultra luxusní. Je tady taky ultra all inclusive poskytované. Ve vstupní hale jsou nádherné prosklené kapsle s krásným podsvícením uvnitř. Takže pro děti je to velká zábava. Vlevo byla recepce, vpravo se nachází velmi příjemný lobby bar, který je ku podivu málo navštěvovaný, těch je tady celá řada, je jich tady spousta. Co se týká venkovních barů, těch je tady minimálně 7. U nich je výhoda, že vlastně, když jdete na oběd, tak se nemusíte oblékat do košile, do trička, ale u těch venkovních, bazénových a plážových barů a restaurací je to v pohodě. Nápoje jsou tady všechny originál, tady se můžete podívat, ať je to teda whisky, Bacardi, prostě všechno. Není to žádná tuzemská výroba. Hotel je vytuněný do každého rohu. Tady jsou pohodlná křesla, spousta lidí tady večer sedí na internetu. Internet je mimochodem kompletně v celém hotelu s dosahem na pláž. Takže i na pokojích je zdarma. Bary fungují 24 hodin denně, některé, takže je možné se napít nebo si dát nějaký lehký snack i v půlnoci nebo ve 2 ráno. Na přivítanou je ve vstupní recepci turecké sladkosti a nápoje. Recepce je obsazena perfektním personálem, který je velmi ochotný, splní každé dostupné přání. Jinak včera jsme si naběhli, protože jsme si objednali z aplikace Uber a to byl problém, protože jak se platí kartou, tak sice auto je 7 minut od vás, ale nikdy nepřijede. Takže původně jsme zjistili, že pouze asi platba v hotovosti. A když jsme ji učinili, tak to bylo paráda, protože jsme vlastně i hned dostali auto. Sice za 2násobnou cenu, ale odjeli jsme i hned. Takže to je taková pas na turisty. Dnes si chvilku počkáme. Výtahy jsou vytížené. Jsou tady sice pevná schodiště, ale je tady spousta výtahů. No, pardon. Takže tady je výhled z kapsle. Teď se pokocháme, jedeme sice pouze o patro výš. Jsou tady nádherné stropy. Zase prosvícené, v noci je to zážitek, je to takové malé Las Vegas. Teď bohužel se nás někdo přivolal dolů o patro níž. Takže jsme ve 2. podlaží. Tady máme ubytování. Jsou tady ultraměkké koberce. Takový styl Las Vegas. Osvětlení teda čísel pokojů je parádní. Když jste vevnitř, tak světlo zhasne. Takže jsme doma.
Pokoje jsou teda ultra velké, i když tam tady je přístýlka, ale to nehraje roli, to je v podstatě stejný pokoj velikosti, když je to dvoulůžkový pokoj, podsvícení je nádherné, to sami asi vidíte. Ve skříni jsou župany, pantofle, kosmetika, šampony, kondicionéry, tělová mléka, je tady televize, zrcadlo, minibar denně doplňovaný, originál plechovky piva, Spriteu, minerálky, fanty, je tady opravdu všechno. Pivo je tady Tuborg, takže vynikající pivo. Výhled je do zahrady, je tady malá terasa. Je to klasicky 2 křesílka a stoleček. Venku je sušák, všechno je tady prostě pohodlné. Všechno je perfektní. Klimatizace funguje na 100%. Úložné prostory obrovské, spousta ramínek. Takže koupelna fantastická. Je tady mraky velkých osušek, ručníků. Je tady mramorový pult, zapuštěné umyvadlo. Tady, jak jsem říkal, tady je řada kosmetiky, jsou tady žínky, zubní kartáčky, mýdla, prostě úplně všechno, takže člověk si sem nemusí brát nic. Pine Beach Belek má dokonce 2metrové sprchové kouty, ve kterých je teda háčky na ručníky, ale pozor, je tady také déšť, kromě klasické sprchy, což je paráda. Takže kdo chce, pustí si deštíček, užije si sprchování se vším všudy. Takže pokoje jsou opravdu fantastické. Čistota 100%, měkké koberce do posledního centimetru, žádný kousek dlažby tady nenajdete. Takže nádhera. Špičková čistota. Takže teď se vydáme podívat se na exteriéry. Tohle byla hlavní budova. Hlavní budova je v podstatě dražší ubytování, ale služby jsou teda stejné jako v klubové části. Klubová část se rozumí velký park, perfektně upravená zahradní úprava, který se skládá z bungalovů. Je tam 1 3patrová budova, ale je to v rozlehlém parku. Takže spíš pro lidi, kteří jako mají kondici a chodí. Tam si se užijou fantastickou přírodu, že vlastně mají ty bungalovy v zeleni a v tichu. Tady přece jenom je to hotel. Koberce jsou tady fantastické, prostě to je mechové měko, to je paráda, to je prostě fantazie. Já jsem ještě na žádném hotelu neviděl takhle kvalitní podlahové krytiny. Teď se blížíme k výtahu, který je blíž teda k restauraci. Všude osvětlení fantastický. Tak a my pojedeme do nuly. Je tady také řada obchodů, což je paráda. Je tady opravdu velký výběr oblečení, plavek, sukní, halenek, triček, šortek. Jsou tady obchody s kůží, jako hlavně kabelky, kufry, opasky, peněženky, ale pokud chcete, tak v podstatě 5 kilometrů od tady posilovna, abych nezapomněl. Je tady sauna samozřejmě, jsou tady masáže, je tady všechno. Je Belek, 5 kilometrů odsud, cesta do Beleku taxíkem proti Uberu je dvojnásobná, takže stojí $10 cash, nechtějí brát karty. Ale je tam obrovské nákupní možnosti, jsou tam stovky obchodů,
doslova a luxusní, všechno jsou skleněné butiky, takže žádné stánky. Teď se nacházíme vlastně jakoby v přízemí, nebo jak je to nazvané. Tady jsou večer příjemně rozsvícená světla. Jsou tady pohovky, lenošky, tady jsou kulečníky. A říkám, všude je internet, takže je to paráda, že člověk teda je neustále na síti. Tady jsou třeba další vychytávky, jako jsou tyhle ty nádherné niky, které jsou vázy. Pine Beach Black. Tady jsou dokonce rostliny, které i v interiéru teda oni tak opečovávají, samozřejmě v mramorovém kaslíku zase. Všechno je tady extrémně luxusní. Niky jsou v noci také podsvícené, takže je to nádhera. Tady je obchod s optikou, s brýlemi. Tady je zlatnictví. Tady sice píšou Silver Shop, ale mají tam i zlato. Ty ceny jsou tady malinko vyšší, než je Belek, ale tady je obchod s oblečením. Ale je tady výběr. Já jsem si tady třeba koupil plavky a ty plavky stály 25 € a jsou opravdu perfektní. Tady je luxusní obchod s kůží, tady je mega obchod se suvenýry, opravdu teda velký výběr, obrovský výběr. Tady je zase klidová zóna, tady je spousta ušáků, kromě lobby barů, teda jsou ušáky v těchto prostorech. Tady teda vám ukážu podsvícené nebe, noční obloha, což mě připomíná, když jsem viděl podsvícení v Rollsu, tak je to takové podsvícení. Jinak, jak jsem říkal, je tady spousta zeleně, takže tady třeba jsme dole na posledním podlaží hotelu a je tady spousta zeleně. Jsou tady sochy, to krásné. Co se týká stropů, tak to je opravdu teda bomba. Tady si architekti vyhráli s designem, všechno je to podsvícené 24 hodin denně. Mramorové schodiště, sklo a nerez. Takže paráda. Jinak teď procházíme kolem baru, těch je tady opravdu hromada na každém kroku, takže žíží tady trpět nikdo nebude. Teď vycházíme po pevném schodišti do restaurace, ale ukážu vám potom i skrytý výtah, který jsem tady hledal asi 3 dny. Tady se dělají míchané drinky, zase všechno originál, prostě nápoje, alkohol. Tady je i zmrzlinový stánek. Já jdu úmyslně do restaurace vlastně až po skončení teda obědu, protože jsem nechtěl v tom množství lidí tam točit. Hotel je obrovský a spousta lidí rádo chodí do, tady jeden z bazénů, rádo chodí do restaurace, do velké, kam ale si musíte vzít samozřejmě oblečení. Nepustí vás třeba bez trička. Tady je venkovní část, ta je zastřešená a z ní máte úžasný pohled na moře. No. Takže tady je nádherný výlet na moře a na první z bazénů. Kromě bazénů se slanou vodou jsou tady i sladkovodní bazény, takže je to legrace, že i do bazénu tady používají mořskou vodu. Ale je tady sladkovodní, když třeba děti, tam je myslím bazén do 150 cm, nechtějí teda
třeba kvůli očím slanou vodu. Tuborg je vynikající pivo. Tady po vstupu do restaurace levá část je ovoce, dorty. Teď už jdeme vlastně po konci obědu, když je tu klid. Tohle je vždycky narvené dorty, doslova, do písmene. Je tady toho strašně moc. Jsou tu i celé dorty, kde si můžete nakrájet. Jsou tu medové dorty s oříšky mletými. Tady kdo má rád sladké, jak se vyřádí. Tady je nabídka, ale bez exotického ovoce. Tady můžu doporučit banán s oříšky a čokoládou nebo s čokoládou. Tady je zmrzlina. Nápojový koutek, pivo se čepuje tady a limonády a víno nosí číšníci ke stolům. Tady už je teď podstatně větší klid, což jsem hrozně rád. Nebudu ukazovat jednotlivé mísy, těch je tady strašně moc, ale tady jsou většinou přílohy, jako jsou brambory, kaše, hranolky, jsou tady nudle, smažené nudle, těstoviny, různé omáčky. Druhý oddíl potom to jsou masa, takže jsou tady kotlety na grilu, jsou tady kuřata, jsou tady různé ryby, můžeme podívat, tady zrovna je grill, no a v zadní části je spousta zeleniny, zeleninových salátů, na to si teda kluci opravdu potrpí, to je pasva pro oči, jinak masa mají vynikající, jejich grilované masíčka jsou prostě ňami. Pokud samozřejmě nějaká věc dojde, tak oni i těsně před ukončením teda obědu, které končí za 12 minut, tak dodají ještě veškeré další potraviny. Co se týká gyrosu, tak ten je lepší v hotelovém baru, teda venku, plážovém, nebo spíš teda, no každý bar venku máte zajímavé, má úplně jiné menu, takže některé mají třeba hamburgery, mají gyrosy, v druhém zase mají kuřata grilovaná, v jiném mají zase ryby, takže každý si může vybrat bar, kde mu to bude chutnat nejvíc. Jsou tady i koje, které jsou pro klidnější večeři nebo oběd a jsou tady otevřené prostory. No a teď se podíváme k tomu, co jsem nemohl najít teda 3 dny, to byl ten výtah. Protože spousta lidí sem přijede s kočárkem, tamhle vzadu vpravo je další obrovský lobbybar, takže ten se otvírá až večer, myslím kolem 18. hodiny. Ty lobbybary mají výhodu, že tam jsou pohodlná křesla, lenošky, že tam člověk stráví večer fantasticky v měkkém pohodlí a hlavně všude je vysokorychlostní internet, což je paráda. No a my si teď zmáčkneme tady tlačítko toho Harry Potter výtahu tajného, nástupiště 9 3/4 a dostaneme se tajným výtahem vlastně dolů. Tak, výtah máme tady, slyším.
Thank you. Ty víte, že se zavírají hrozně rychle. No a jsme vlastně dole v té nákupní pasáži, kudy jsme procházeli na to pevné schodiště. Pevné schodiště jsou nahoru 2, ale říkám, někdo nechce chodit po schodech, nebo nemůže, nebo má kočárek, takže může tímhle skrytým výtahem. No a tady vlastně vyjdeme, to je 20 metrů a budeme vlastně hned zase na pláži, na promenádě. No to je to druhé schodiště, taky do restaurace, ale je pevné, bohužel. Tak a konečně se dostáváme z hotelu. Tady už jsme byli, tamhle vpravo je schodiště nahoru, do restaurace, kterým jsme před chvilkou šli. A tady projdeme už konečně k bazénu a směrem k pláži. To je vlastně ta palmová alej před námi. Parková úprava je tady dokonalá, to je opravdu teda pastva pro oči. Za prvé tady mají asi jiný druh trávy, než známe z Čech. A za druhý tady opravdu zalejvají, stříhají. Prostě ty zahradníci tady opravdu neustále pracujou, že to je opravdu krása. No, to je prostě krása. Nahoře ta terasa, z které jsme si dívali na moře. Jídelna, bohužel s oblečením. My raději chodíme k plážovým barům, kde to je takové neformální. A tady je výška té, myslím, zlom na sladkovodní bazén a je 140-150 cm. Před námi už je palmová alej, která nás dovede po 40 metrech na pláž. Jinak je tady úžasný, že tady na trávě je dovoleno, respektive už tam rozmístěna lehátka se stolky, slunečníky, takže nejste na rozpaleném písku. Ale i tomu se vyhnete, protože vlastně na pláži všechny řady mezi lehátky jsou vlastně chodničky, které jsou ze dřeva, takže přece se tak nerozpalí jako písek. No a my se podíváme tady do jedné z restaurací, kterou máme velmi rádi. Tady se podávají obědy až do 16 hodin. Hlavní restaurace, myslím, má do 14:30. A tady se právě dá jíst bez formálního oblečení. Ty altánky, o těch si pak řekneme. Tak a zase všude jsou nájezdy pro maminky s kočárkem. Je to tady všechno prostě bezbariérové. To se nedá říct o řadě hotelů v Maroku. No a jsme v této krásné restauraci. Trošku mi to připomíná antiku, tady ten vzor a barva Řecko. Začíná se studenou kuchyní, kde jsou saláty chlazené. Tady právě mají to vynikající kuřecí na grilu a rybu na grilu. Tady mají prostě různé. Já to nebudu všechno otvírat, mají tady toho opravdu hodně. Každý si může namixovat, jako co ho napadne, je tady toho opravdu hodně. Mají tady výborné cibulové kroužky, mají tady rybičku fantastickou, mají 2 druhy, mají tady tohle kuřátko, mají tady tuhle tu pitu plněnou masem, ta je úžasná.
zeleninku, rýži. No a tady je bar, kde jsou opět míchané drinky, nebo čisté, i nealko. Tady teď jsem objevil ještě dortíky, takže ty jsou dokonce v menším množství tady. A je tady i sushi dokonce. Je tady sushi, melouny a tady je bar, kde teda zase jsou všechny nápoje z dovozu, takže originál viska, všechno je tady origoš. Úprava je nádherná, všude je spousta zeleně. Tenhle bar zavírá v 16 hodin, jak už jsem říkal, takže kdo nestihne oběd v hlavní restauraci, tak může se najíst bohatě tady. A my to vem tady kolem toho sladkovodního bazénu. Toalety, kde by se mohlo jíst podlahy. Tady neustále všichni všechno uklízí, ať jsou to sprchy venkovní od písku. Ty jsou mimochodem na pláži, takže jak sprcha na celé tělo, tak i pouze na nohy, nebo na opláchnutí hraček a věcí. Tady je zastřešená část, kde teda je hodně lidí, hlavně maminky s dětma, které nechtějí být na sluníčku a chtějí mít jistotu, že dítě je v mělké vodě. Tady ten plac velký, ten je na různá představení, to se někdy pořádá večer, jako nějaká kapela, vystoupí nějaké zpěvačky, podobně. No my se takhle teď vracíme vlastně, už jsme vlastně tady u té odbočky na restauraci. No tam vidíme moře. Na pláži teda je spousta lednic, to jsem nepochopil na přímém slunci. Dneska je, tuším, 7. října, je tady 32 stupňů a voda 27, ale hlavně ty lednice jsou na přímém slunci, což nějakých přes 40 stupňů a v nich je dávkování vody v takových malých konzervičkách. Tam má, myslím, 3 deci. Se podíváme, to je ta lednice. To je bomba, takže člověk se napije, zahodí, jde si pro další. Takže tady máme studené pití na pláži, samozřejmě zdarma. Je to taková dobrá voda. Tohle je cesta zpátky k nám, k hotelu. Tady zrovna vidíme ty sprchy, je všechno udržované, každou půl hodinu to přijdou čistit. A tady jsou chodníčky, to je už je moře, kam se vrátíme za chvilku. Palmy jsou tady nádherné, košaté, opravdu košaté, nádherné, takže zážitek s palem. Tady jsou nižší, asi mladší palmy. A ten trávník, vzhledem k tomu, že tady spousta turistů ho používá, tak je bezkonkurenční. Tyhle ty altány se dají pronajmout, tuším, 20-25 € na den. Můžete si sem nechat doníst oběd, má to i ledničku, má to 3 pohovky, dají se zatáhnout ty závěsy a kdo chce jen tak odpočívat a nechce se slunit, tak to může využít. No. Večerní osvětlení, vše to tu večer svítí, je to nádhera. Tady jsou designové houpačky, ty jsou tady v areálu několikrát. Takže kdo se chce jen tak pohoupat třeba k večeru na přímém slunci, tak je to pohoda. No a my se teď podíváme
do další části. To je zase taková palmová alej, krátká. Tady teda za tou palmou uvidíme věž, ve které se mění, samozřejmě v přízemí, teda ne nahoře, tak se mění ručníky, jenom aby to bylo vidět z dálky. Mají docela vychytávku. No, ty trávníky jsou prostě boží. Tady z druhé strany tohoto stánku se podávají různé sladké věci, palačinky, nějaké vdolečky a podobně. Tady další lednice na pití jsou tady všude. Tady je další krytá část. Jinak lehátek a slunečníku je tady mraky. Takže se tady každý najde vlastně místo, není tady žádný boj o lehátka nebo podobně. Tohle je jediný bazén, kde se hraje. No. Tady je hodně pozvolný vstup do vody. To je i handicapovaní nebo děti. Takže tohle je taky paráda. No, tady je taková otevřená pasáž. V obkladu jsou štípaný kámen, cihla. Jako opravdu paráda. Nádherný prvek. Tady je Game Center, tady si děti můžou hrát hry. Je to teda velké, to ještě vede tam dozadu, jsou tady motorky a všechno možné. Tam vzadu je Photoshop a nějaký obchůdky. Všude je perfektní protiskluzová dlažba, což je paráda. Tohle je opravdu moc hezký. No a tady je zase jiný teda sortiment. Tady jsou nápoje, takže každý si může podle chuti tady vybrat. No a tady vidíme třeba, pizza je bezkonkurenční. To je fantazie. Já jsem lepší pizzu najet. To je prostě fantazie. Jinak jsou tady smažené kuřecí paličky, jsou tady plně taštičky, je tady originální dinner, ten je teda fantastický. Jsou tady plněné toasty, pak je tady tradiční, ten by tak nechutnal, dinner. Lepší je ten náš kebab, no, jak jsme zvyklí. Hot dogy, pečené brambory, které se i plní teda. Jsou tady burgery, ty jsou teda úžasný. Ty jsou naspaný i s zeleninou, to vůbec v Čechách nemáme. Burgery. Tady jsou hranolky, cibulové kroužky. Úžasný. Jinak jsou tady různé omáčky. Kuřecí paličky smažený tady mají taky bezkonkurenční. No a tady jsou zase zeleninka, jako saláty. Mají tady opravdu vynikající třeba šedé rajčátka. A děti si vyhráli kulatá okna. No, zahradníci na tom nejsou o krok pozadu, ty tady mají zase nádherně stříhané, upravované stromy. Těch je tady celá řada. Ty jsou opravdu ten nádherný. No a tady vcházíme do klubové části.
Jak už jsem říkal před chvilkou, tak to je velký upravený zalesněný park. Tady jsou obchody, tady je butik s oblečením a doplňky teda, suvenýry, kufry, zlato. A samozřejmě další bar, ty jsou tady na každém kroku. Podsvícení obrazů, to je prostě Hilton, to je nádhera. Tepané zábradlí, je to opravdu tady každý kousek dotažený, prostě úžasně. Opět zase kulatá okna, podsvícení, mramorové sloupy. To mě fascinuje. No. Všechny obrazy tady mají svoje podsvícení a tohle je teda nádhera, to je štípaný kámen a je vytvořená taková stropní nika. Nádhera. Tady zrovna vidíme elektrické vozítko, tam se vejde asi 8 až 12 lidí a to tady jezdí, protože ten park je opravdu velký, jezdí to velice často, jezdí to potichu, takže to člověk ani neslyší. Tohle je jediná třípodlažní budova v klubovém rezortu, jinak jsou tady bungalovy. Tato část je levnější než hlavní budova, no, takže potichu. Je problém, aby člověk to slyšel, když za ním jede. Všechno je to elektrické vlastně. No, tady mají zase nádherně upravené stromy. Je prostě fantazie. No, abyste si udělali představu, jak vypadá klubová část, tak to jsou, když bychom šli rovně pořád nahoru, tak je to 500 metrů, ale do boku jsou takhle budovy. Je tady několik budov, které mají jedno podlaží, teda myslím první patro, dvoupodlažní přízemí a patro. A pak jsou tady budovy, které jsou vysloveně jenom bungalovy jako přízemí. To je třeba tady. Takže kdo chce bydlet v lese, když to přeženu, jako v pohodě, v klidu, v tichu, v zeleni, tak je to bungalov. Pro někoho to může být trošku z ruky. Z recepce sem vozí kufry, takže jako to není problém. A tohle jsou bungalovy. Jako těch budov je tady strašně moc, říkám 500 metrů, jenom nahoru jedna linie. Nahoře je dětský akvapark, který je mimo normální zónu, aby ten křik dětí nerušil hosty, kteří chtějí mít klid a užívat si pohodu ticha dovolené. A jsou tam i tenisové kurty. No a tohle je, jak už jsem říkal, to je jediná třípatrová budova v klubové zóně Pine Beach Belek. Tady vedle mě je bazén, který je vyhřívaný a je tam slaná voda. Říkám, je to taková menší stromovka u moře. A teď se podíváme vlastně k moři. My jsme celou dobu šli vlastně souběžně s mořem, souběžně s pláží.
Všechny tyhle místnosti jsou klimatizované. A jak už jsem říkal, všude je dosah Wi-Fi zdarma. Takže nekupujte si na letišti určitě žádné datové karty, protože Turci chtějí hrozné peníze. Na letišti chtěli za 20 giga, chtěli $60. Ty stropy jsou opravdu nádherný. Tady můžete datovat zadarmo, jak srdce ráčí. Tady byly ty malé občerstvovací možnosti, i když podle mě na oběd to bohatě stačí, že kuře, pizza, hamburger, párek rohlíků, kebab, originál dinner, to všechno pokryje ten pocit hladu. Ale kdo nechce, jak může jít do té velké restaurace a tam si může opravdu vybrat daleko větší sortiment, ale ani po týdnu člověk neměl potřebu. No, tady je ta krytá část pro rodiče, že děti mají na dohled a nemůže se jim nic přihodit. Tady je dokonce takovýhle malý vodopád, takže takový dětský bazének, tady je taky asi metr hloubka. Voda je tady extrémně čistá, není cítit chlorem. Jako koupání je tady boží. Nejen v bazénu, ale taky v moři. Tamhle vidíme vlastně napravo vzadu tu klubovou budovu. Asi bude bitva o ty 4 pokoje nahoře, ale výhled na pláž. A ta klubová zóna je prostě levnější než hlavní budova. Tamhle před námi to je ping-pong, ten se dá objednat. Tady je centrum zábavy, kde se dá udělat rezervace. Takže myslím, že to je všechno zadarmo, jenom že si člověk tam musí napsat nějaké hodiny a vyzvednout si pálku. Tady je opět bezbariérový přístup a tady je takováhle krytá hala na diskotéky, na cvičení, na různé akce. Hlavně je krytá, takže kdyby se zhoršilo počasí, což tady není, tak je tady úžasně. A tady další bar. Takže počasí tady dokonce 100% do konce října. Je tady krásně. Máme tady pořád kolem 32 stupňů. Teplota moře 26-27. Tady je zase klubový bar. Právě k té části, ale zajímavostí je, že v tomhle hotelu se nedávají žádné náramky. Takže tady se člověk může pohybovat ve všech částech a všechno je to vlastně ultra all inclusive. Takže co si vymyslíte, to dostanete. A co si nevymyslíte, dostanete taky. No a tady vedle vlastně té legrace je další hotel, ale není tady žádný předěl. Takže se může volně projít do další pláže. Hotel Papillon. Takže tady žádné omezení vlastně Turci nedělají, jako známe třeba z jiných hotelů, že ty pláže mezi sebou jsou hlídané. No a tohle už je území druhého hotelu. Tady je obrovské molo, na kterém teda je asi zhruba 90 lehátek. No tady pozvolný vstup do moře. Teď vidíme dokonce paní z Berlí. Takže tady je to opravdu 100% pohodlné. Jenom teda problém je, že asi první 3 metry jsou drobné oblásky
ale neviděl jsem z těch stovek turistů nikoho, kdo měl boty do vody. Takže jsou opravdu ultra jemné a pak už je zase píščité dno. No, abych se vrátil teda k tomu molu, tak na konci vlevo je Nescafé bar, těch je tady několik, a vpravo jsou nápoje, nápojový bar. Takže a kabina na převlečení. Takže kdo má žízeň, nemusí chodit dálku, všechno má únosu. Jinak tady plujou takhle dva pontony a z těch si teda děti skáčou do vodu, jsou tam nerezové schody, takže se lehce vyleze nahoru a není to problém. Na pláži je jemný písek. Říkám, je to docela příjemné vzdálenosti od letiště, jeli jsme sem 43 minut přesně. Takže je to docela pohoda. Takže pokud budete chtít dovolenou, uvažujte o tomhle luxusním hotelu s luxusníma službama. Pokud ho seženete na last minute, tak se ty ceny pohybují na 7 nocí kolem 22 500 korun, což je bezkonkurenční cena na ten servis, teda, který tady za to dostanete. A hlavně je tady i v říjnu nádherně. Výhoda je, že koupání je tady možné každý den. Nejsou tady žádné velké vlny. Dneska jsou tu největší, co jsem viděl. Ale vzhledem k tomu, že tam koupou i 6letí děti, tak je to pohoda. No to možná i na zvuku bude znít jako hluk těch vln, ale je to opravdu legrace. Jo, jenom. Takže zdraví vás z Pine Beach Belek, kousek od Antálie, Turecko.